Čau, zdravíme vás u našeho druhého vlogu, tady pokračujeme s tím, jak jsme se sem přikouřili, no a jsme na takový prolejzačce, no užíváme si to tady, jsme na takovým paloučku kolem lesa, je to tady pěkný, u cibláku, no tohle je Rapper, co je cool, no a tamhle to je Tutti Frutti a tamhle, jestli ho uvidíte, tak to je, počkat, to kde je, jo, Bar 2, no tak slezeme a Parlosa, hej, musím očistit. Tak jdeme za nima. Jdeme. Tady čau. Já jsem Bosmat, už jsem se vám sice představoval. No. Jako budu rád, když mi budete dávat lajky a tak. Tady máme, jo. Bosmat. Tady máme s jedním kámošem, rád bych tam, já tam za ním půjdu, ukaž, uhni, Rapere, jdeme tam taky. Hele, tady je bota, tady je nějaká bota. Fuj. Já tě schodím. Hej, teďka jenom mluv. Jdeme dál. Čau. To je teďka, kdyby tady někdo byl a píchal si jenom tu injekci, ne? Ty drogy. To je tady, je to nebezpečný. Radši bych už šel. Já radši taky půjdu. A neblejme se! Jdeme dál. No, to tady vzadu plastou mukinu. Tady dole. Tak my se tady s tím, jak se jmenuje, Tutti Frutti, točíme vlogy a učíme se parkour. Máme takovej tým. No, čaueš ty nejbedníci, no. Masifické klíče! Jsem plánoval to přelíst a pak. Tam je zlatý zámek! Vykladne to! Taková krásná zlatý zámek. Hej, uděláme si sprintík dolů? Ne, já mám 3. Ne, vole, mě to přijde mobil. Já mám 3 a... Challenge, vole! Challenge! Karel se tam rozmaz. Južika, už běží. Já jsem mega sportovec. Jasně. Já si pušu. Čemu? Počkej, já ho chytím. Počkej. Mám tě. Počkej.
červená karkulka. Za náma šla červená karkulka. A pořád je. Já to se straší. Ne. Červená karkulka. Run, bitch, run. Že to psa. Kubo. Hej. Hej, Kubo. Kubo. Se. Tak. On myslí, že taky nepřišel. Jdeme dál. Je to tady pěkný v tom lese. A tam je bažina, a tady jsou pijavice všude. Jo, tam jsou pijavice. Mě trochu bolí v krku, jsem nastýpaný. Já tam mám tašku. Já si s ní dojdu. Už natáčí. Nevím, 6 minut. A ty? Já jdu dál. Jde to někdo se mnou? Ne, jde to někdo se mnou. Dík. Pojď. Jsme si zapomněli tačku, ale... Tam nahoře v tom Karel. Prdelákově. Jo. Karel tam lezl jako první. Potom jsme se tam odhodlali. Potom jsem tam lezl já. Jo, a my než se vrátíme, tak jim ukážeme tu bažinu, ne? Tam je bažina. Docela hezká bahní koupil, ale tam moc jako, no, nevím. Jdeme tam. Run, bitch, run. Čukaj! Tady stromeček. Ty tu, zpívají tady ptáčci. Máme tu pěkňoučky tichoučko. Jo, že my se tady rozjedem! Ba! Píka, píka. Kabum! Kedum! Kabum! Moje nejlepší hlášky. Čágo mágo, tamágo. Píka, píka. A nebo, jak jsem to říkal? Cookie mama. Jo, to máš od Davea. Mama, ale říkám to líp. Cookie mama. Cookie mama. Cookie mama. Ching chong bitch. Oh, bro. Ching chong bitch. Motherfucker rich bitch. Shalom bitches. Motherfucker homelessing. No, Damn you, who's fucking. no to mi pose. Čuráka. No to pak vypípám. Teďka, kdyby tam ta taška nebyla, ne, to bych se asi posral. Homeless Kong. Sexy lady. Točíme se. Já jsem od toho hlava, takže na druhou stranu. Jdeme dál. Jdeme dál. Nech tu moji čepici. Až. Počkej. Se napiju jenom. Jdeme vystupit. Já to jsem takový líta. Čekaj, ty natáčíš? Ty natáčíš? Tak jo? Tak ty natáčíš nebo? Já myslím, že můžeme končit lidi. Už si to bliklo přesazovat. No. Takže... Nemáš dost místa. Tak jo. Čau, čau lidi.